tomhle videu bych se s váma chtěla podělit o to, jak moudře utrácet. A nebudu vám říkat, za co byste měli utrácet, ale spíš, jak byste měli se cítit, když za něco platíte, když vydáváte svoje peníze. Já jsem se před časem, a už nevím, kde to bylo, setkala s takovou radou, že když platím nějakou fakturu, tak si na ní napíšu děkuji. Děkuji, uhrazeno. A musím říct, že už to asi několik let dělám, že když mám nějaký papír, i když teďka už taky hraním spíš v elektronické podobě bez tisku, ale když ještě mám vytištěnou nějakou fakturu k úhradě, tak já si na ní napíšu děkuji, uhrazeno. A to děkuji v sobě zahrnuje hned několik věcí. Jednak je to děkuji za tu službu, kterou jsem díky tomu získala. Takže já nepřemýšlím nad tím, že teďka musím vydat peníze, o něco přijdu. Moje mysl je zaměřená na to, hurá, já jsem něco získala. A to děkuji v sobě zahrnuje i děkuji za to, že to můžu zaplatit. Děkuji, že na to mám, děkuji, že můžu uhradit tuhle částku. A spolu s tím myslím i na toho nebo na ty, kteří mají nějaký benefit z toho, že já hradím, protože hradím nějakému člověku a nebo hradím nějaké společnosti, ale ta společnost je zase několik a nebo i mnoho lidí. A tak moje mysl je v duchu už úplně automaticky s těmi, kteří díky tomu, že já něco platím, můžou žít. A úplně stejný postoj mám, když jdu nakupovat, ať už je to v nějakém malém obchůdku, a nebo v malé kavárně, kde vyloženě i cítím ty majitele, kteří jsou zatím, kde cítím, že wow, jako tohle patří člověku, který tenhle malý podnik vybudoval a dal do něj všechno. A kupuju si to kafe nebo tu věc v obchůdku s tím postojem, že hurá, já ho můžu podpořit. Můžu podpořit toho majitele nebo majitelku, můžu podpořit tu někdy třeba i menší skupinku lidí, kteří jsou do toho zaangažováni a kteří díky tomu mají práci. A stejný postoj ale platí, i když jdeme nakupovat do nějakého většího podniku, většího, já nevím, supermarketu, a i když já spíš objednávám na rohlíku, ale nechodím fyzicky, ale je to větší podnik. A tak vidím, že zase tam jsou často stovky a stovky lidí a v širším kontextu jsou to tisíce lidí, kteří připravovali to, co se tam dá nakoupit. A tohle je mysl hojnosti, alespoň v mém vlastním podání, protože když investujeme peníze, když utrácíme, tak neutrácíme s tím pocitem ztráty, jako teď mám v peněžence míň, teď mám na kontě míň. To je mysl chudoby, mysl nedostatku, mně něco ubylo. A já vám chci doporučit, aby pokud tohle ve svém životě někdy pozorujete, abyste to rychle nahradili myslí hojnosti, kdy nevnímáte tu pomyslnou ztrátu, ale naopak vnímáte, že díky tomu, co děláte, díky vašemu utrácení, díky vaší investici, může žít dalších mnoho lidí. A opravdu často z těch vašich peněz žijí v různých koutech světa i celé rodiny. A s touhle myslí vy můžete dávat svoje peníze do světa s úplně jiným pocitem. A současně spolu s tím, že předáváte něco, za co si pak nějaká rodina může koupit večeři, tak stejně i můžete myslet na to, co získáváte. Jako je díky, já jsem získal nebo získala tuhle službu, tuhle věc, tuhle potravinu a já se mám, že to můžu mít. Tak to je moje inspirace pro vás. Já to dělám spoustu let a stalo se to pro mě naprosto automatické. A tak vlastně mám i radost, když můžu někde něco zaplatit, protože vidím ty lidi, kteří jsou zatím. A současně jsem vděčná za tu možnost, že můžu tímhle způsobem investovat svoje peníze, ať už je to kafe, nebo rohlík, nebo faktura na několik desítek tisíc. Tak. Já vám přeju krásný den a doufám, že i tenhle střípek inspirace se možná teď usadí ve vašem životě, pokud už to v nějaké formě neděláte. A pokud děláte něco podobného,
tak se podělte do komentářů, co funguje vám. Mějte se moc hezky.